marnavé mračno těžkých osudů, stín ještě nevrhá na slunné stráně, kde tráva větrem vlní se a jasné vody tryskají. Lid volný žije v horách volných, však nesvár přec už svoji zhoubu koná. Dvě knížata se v zášti potýkala, než zrozen radů zbyl a Mahulena. Jsem to učinil. Ta krev je horká, jak mi tryskla v tvář. Je ráno. Slunce vzlétlo znovu. Zlatý pták. Radúzi. Jak jsi mě našel? Tak často v divném snění si hleděl sem. Těm dálkám, jež věčně hrozí Maguře. Co tě sem lákalo? Co nás vůbec láká? To, co je pro nás neznámé. Tajuplnost lesů, jež vidím černati se na obzoru. Vysoké štíty hor, jež mladá zora do zlata a do růžova každé ráno zlíbá. Ty zkazky chtěl bych znát, co jim vypravují oblaka. A oblakům a ptákům závidím, že zírat mohou volně z nebes až na dno dolin hlubokých. Nic jiného než doma neuvidíš. Kdo vypravoval mi o slunci, že má svůj zámek někde v Matře? Budíte v nás touhu po tom, co není.
co nám pak věčně schází. Uprostřed černých lesů jsem dnes v noci ten zámek viděl. To zdálo se ti před chvílí? Ne. Bloudil jsem lesem a zahlédl jsem náhle jelena. Bílého, jako padlý sníh. Chvíli stál, vábil mě a lákal. A vždy zasprchal hlouběji do lesa. Až rozloben tím dlouhým marným bojem, chytil jsem jej za paroch. A vrazil mu meč svůj do boku. Klesl a vzdychl jako člověk. Jsi příliš lítostivý. Běžel jsem naslepo. Pojednou řídl les a na louce plné květů jsem uviděl velký bílý dům. Byl lunou postříbřen. Tři pany stály na louce. Dvě z nich zpívaly a hladily každá bílého jelena. Ta třetí stála opodál a mlčela. Ten jelen, jenž krví zbrocen, ležel v hvozdě. Byl její. A byla smutná mojí vinou. Šel si blíž. Prchal jsem do lesa. Ale tímto stromem zde, jenž v noci zdál se jako oblak zelenošedého dýmu, hleděl měsíc na mne. A jako bych viděl její bledou tvář mezi temnými čarami větví. Jsi pošetilý. A já poslouchám. Mám obavu, že stojíme na půdě krále Stojmíra. Myslím, že tímto směrem běží naše hranice. Pojď. Proč váháš? Váhám.
protože tvůj spěch se až příliš útěku podobá. Kdyby se dozvěděli, že jsem odtud utíkal. Oni se to nedozvědí. Protože to neudělám. Vydáš se tedy v ruce nepřátel? Proč spěcháš tak? Je milost. Vášky nad vodou. Toť neslýchané. Tak blízko domu zabít Jelena. V tom vidím vzpouru. Proč je král Stojmír nepřítelem mého otce? Protože byli kdysi jak rodní bratři. Ta nenávist je vždycky nejprudší, co zaujímá místo lásky dřívější. Pojď, Raduzi. Je to cizí meč. Ta práce není zdejší. Oba vzplanuli láskou k jedné dívce. Ona zvolila tvého otce. Je to tvá matka. A to je vše. Rozděl muže. Kruhem objedeme kraj. Král Stojmír pojal ženu z rodu knížecího, ale zlou. Ta nedala mu nikdy zapomenout. Žárlivě rozdmíchávala zášť proti tvému otci, proti tvé matce, proti nám všem. Věř, že by tě zabili, kdyby jsi jim přišel do rukou. Zdrav. Jste cizinci. Zabloudili jsme. Kdo vládne touto krajinou? Kdo jiný než náš pan král? Který? Král Stojmír. A daleko je odtud na hranici? Tam je. Blízko. Dobrá. Jdi. Jdi. Pověz mi ještě. Komu patří ten velký bílý zámek za kopcem? Panu králi, komu jinému. Přebývá tam vždycky, když plody zrají. Ale to je teď. Ano, jsou na zámku. I Runa, jeho žena a jejich tři dcery. Jsou tedy tři. Jsou krásné, ty je znáš? Jak bych je neznal. Krásné jsou. A jedna z nich je dobrá jako matka země. Když naše dítě stonalo, plakat jsem ji viděl. Ta svítí. Je to zlato. To je jako ve snu. A ta hlava zde má korunu. Obraz mého otce.
Co ty, Mahuleno, stojí stranou? Zdá se ti snad o něčem, co není? Co nebylo a nikdy nebude? O králevici, letícím na stříbrném koni oblaky? Proč se mi posmíváte? Jsme zlé, viď? Že jsme zlé? Netrapte mě, sestru. Jsem smutná jen, že mi můj jelen zaběhl do lesu. Byl rozumný a přítulný a přec mě opustil. Je vidět, že mě neměl rád. Až chytnou jelena, dej ho zmrskat. To spíše sama bych ty rány snášela. Co to hrají? Nevím. Snad na vítání ptáků. Na labutě a pávy. Viděl jsi celé ráno člověka? Na to se tě ptám. Před chvílí jsem zde viděl Šuhaje. Tak dobrý byl, jak krásný. Mám po něm památku. A kterým směrem šel? Tam zmizel. A na tom penízu je hlava jeho otce. Sám to řekl. Peníz krále Magorského, jeho syn, je v našich rukou. Je náš. Je náš! I kdyby chytrý byl jak pták a okřídlený, teď neujdeš Magurský králevici! Thank you.
Nerad přerušují vaši hru. Ten jinok zde je Magurského krále syn. Můj tedy a váš nepřítel. Zabil zasvěceného jelena, o němž jsme mysleli, že zaběh do lesů. Jsem to ubohé zvíře usmrtil, to vyčítám si sám. Však nevěděl jsem, že je váš a že je zasvěcen. Jsi králevic z Magury. A to je větší hřích. Je to tvůj meč? Ty mlčíš? Chceš to zabírat? Uvěřím ti, když prokleješ Magurskou královnu. Jsem Radus. Králevic Magurský. Ty jsi přišel v nenávisti. Přiznej se. O nenávisti proti vám mnoho nevím. My měli bychom se králi Stojmíre spíše milovat, když v světě kolem nás je tolik zášti. Nech sladkých slov. Vím. Spoutanému sluší jen hrdost. Tvou hrdost skrotím brzy, však uvidíš. Nach tvého roucha je jak krve prout. O krvi nemluv. Nebo svůj závoj ve tvé omočím. A pošlu jej tvé matce jako dar. Ty nejsi žena. Jak se opovažuješ? Králi Stojmíre, proč trpíš hanobení svého zajatce? Těch hádek, Runo, dost. Zapně, ale jeho pusť. Výkup nesmírný ti král můj vyplatí. Možná, že jeho smrt mi dražší zlata bude. Třibino, pod tvou stráží radů se ponechám. Je opustíte, aby dones domů svoji novinu. Zajatce, uvrhněte co nejhlouběji do staré věže.
do tmy. Mezi havěť hoďte jej. Radúzi, můj králevici. Mé matce řekni. O Radovize. Mlč, Radúzi. Vím, co říci chceš. O nebe, slunce zářící, jste svědky našich neslýchaných křiv. Král je můj otec. Nemě ho v nenávisti. Můžeš.
Jasné, čisté, zlaté slunce, svou krásu na nás lijí, svou krásu a svou milostnost. Lehť záříme, jak obraz náš, teď z modré této vody, jež prosvětlují tvoje paprsky. Ty jasná záři nebes, dej mi svou dobrotu. A vyslyš mě. O krásu neprosíš? K čemu? Dnes velká bude hostina a mnoho hostů zdaleka. Je hrdá. Vlasy na hlavě, jaká to tíž. Co bylo předtím, než ho přivedli? Což bylo dříve něco? Sedli na javor, žalostně vrkajíce, a pravili, kdo velké naše hoře by prozradil, ať oněmí. Ne, tak to není. Přece. Radši nebýt na tom světě, nebýt. Mauleno. To mi rve srdce, když tě vidím plakat. Je tvoje dítě zdrávo? Vím, co tě trápí. Nelekej se. Kdo mi to velké hoře prozradil, ať oněmí. Jako v té písni. Můj dobrý vratko. O Raduzovi rád bych s tebou mluvil. V té věži není již. Kde je? Kde trpí Raduz? Já nedovedu mluvit obratně a nevím, zda tě potěším či zarmoutím. Mluv, vraždíš mě. Runa královna, tvá matka jej dala přikovat ke skalnatému štítu hory. Proč jsou na tom světě srdce z kamene?
jsou zase jiná. Jak to tvoje. A v tom je spása všech. Radko, mluv. Slyšel jsem vše. I strašné runy zaklínání. Tu černou modlitbu, jež vyletěla z jejich úst. Je mi úzko. Klíč od poutra Dúzových do propasti hodila. Padl k mým nohám. Ty jsi bílá jako měsíc a dobrá jako matka země. Zde je ten klíč. Radko, kdo ti to oplatí? Buď rozvážná. O, budu chytrá jako pták. Vyhýbá se nám zdaleka. Ty příliš tvrdá jsi a přísná. A mahuleně křivdíš. To dítě nemohla jsem nikdy milovat. Proto snad, že její porod stál ti téměř život. Zdálo se mi, že ve mně zraje, co mě rmoutit bude. Je pokorná a tichá. Jen domluv. Jako ta, o které celý život sníš. A kterou jsi miloval před naším sňatkem. Nechme toho. Smutek a ta její bledost, ty její dlouhé vzdechy, hluboké a tiché. Od které doby to vše pozoruješ? Co zajali jsme Radúze? Už není ve věži. Ta skála pevná je jak moje vlastní vůle. Ta železa jsou silná jako osud. Co tedy chceš? I kdyby našla Mahule na cestu k němu, pouta mu nesejme. Klíč leží na dně propasti a ta ho nevydá. Však pouhé pomyšlení, že Mahulena miluje Radúze. Zde, ten nůž. Ty uhodl jsi. Jde z tebe hrůza. Jak slabí jste vy muži. Tak jako milovat i nenávidět umíte. Zapraduze. Tak Mahulenu zachráníš. Ne. Nepotřísním se tou krví. Dost jsem ti povolil. Proč tak dychtíš po jeho životě? Našla jsem skryté vody tvého smilování, když jednou pravil jsi, jak podobený Radus Mac.
Rád bys jí vrátil syna. Té, kvůli níž jsem tolik trpěla. Po celé mládí. V noci, když jsem hořem nespala, si šeptal její jméno. A já tě milovala. Prokletí. Co se to s tebou děje? Nech minulost a její stíny. Ta zapadla. Ne. Žije. Říkají, že jsem zlá. A že mne trpkost kojila a hoře krmilo. Kdo tohle ví? Jsem z toho všeho až chorá v duši a hnusí se mi celý svět. Dobro, zlo, živel jako živel. Ano, jsem zlá. Jsi vášnivá. A ty? Jsi dobrý. Říkají to tak. A nevidí, že pouze slaboch si a sobec. Ty jsi povolil, abych přikovala radůze k tvrdé skále. Bylo to nepohodlné mít vězně na očích, když čekáš hosty? Přiznej se. Povol, vydej mi radůze. Můj vlastní lid už reptá. A kdybych násilím se zbavil radůze, povstane celá Magura. Jen řekni, že se bojíš. Dráždíš mě. Jak pravda vždycky dráždí viníka. Ženo. Ty hřeješ na svých prsou hada. Zradí tebe, mne, nás všechny. Ty netušíš, co láska z ženy učině tě dovede. Ne, nevěřím v tu lásku, Mahuleny. Chceš důkazy? Ale řekni, vydáš mi konečně pak radůze? Co chceš udělat? Připravila jsem nápoj, jenž ho bleskem do stínu noci strhne. Kam mě to vlečeš? Buď mužem, Stojmíre, a řekni ano. Muž, buď si, Runo. Ne. Ty jsi řekl, buď si. Bude tak. Živo, Prio! Hledali jste nás? Vyhlíželi jsme hosty. Ty, Mahuleno, ty se netěšíš? Jak bez duše chodí a nemluví. Kam postavíme, jí tam stojí. Je to pravda, Mahuleno? Pravda? Já zamyslela se. A nad čím, dítě?
nevím už. Nějak má toha. Nuž. Nechte ji a sami slyšte tu novinu. Váš otec je nad ní zaražen a smutný. Tak je to tedy smutná novina? Jak pro koho? Ten zajatec, ten králevic, ten Radus, co nám tolik hněvu způsobil. Co je s ním? Je mrtev. Oh. Náhle zemřel. O, Runo, ty jsi zabila. Mahuleno. Dítě. Mahuleno. Je dosti výmluvná, ta její němota. Chceš ještě další zkoušku? Netrapí. S ním dělej, co chceš. Jděte za otcem. To, co jsem řekla před chvílí, byl žert. Ten králevic je zdrav. Mahuleno, jak se můžeš tak polekat? Tak mladá a bojíš se už smrti? Jsi hodná, matko. Ty jsi mě dojala. Co záleží ti na tom králevici? Jsem drsná, vím to. Ale nejsem zlá. Ne. Nejsi, matko. Sestry ti nerozumějí. Nemyslí na nic, než na hostinu, zpěv a veselí. Ty nemiluješ hluk. Jsi jako píseň slavíka nebo drozda, nejkrásnější v samotě. Nemusíš na tu hostinu. Jsi spokojená? A ještě něco. Jsem ku podivu měkká dnes. Ten králevic. Nenávidím jej. Však kvůli tobě chci dnes i k němu méně krutá být. O, matko. Už není tam, kde byl. Je připoután ke štítu orlí skály. 5 kroků může chodit sem a tam a snáší bouře, vichry, deště. Nebledni zase, neplač, dítě. Ty znáš tu strmou stezku na štít hory? Však nebojíš se ho? Má ruce volné. Ne, nebojím. Tu stezku znám. Dobře tedy. Ten nápoj léčí každou bolest a vrací člověku ztracený klid. Dones ho Radúzovi. Nevylij ani krůpěj. A pověz mi, až se vrátíš, jak se tvé srdce potěšilo.
Duj, větře. Jsi jediným, teď druhem mým. Když moje výkřiky už všechny ptáky vyplašily z hnízd. O nevýslovná úzkost samoty. Můj mozek vyprálí, mi oří v hlavě. Ze všeho vystupují příšery. Když po úmorné noci den se rodí, zdá se mi, že nebe hlubokou se ranou otvírá a svět, že zalívá se krví v plamenech. O ptáci nebes! Kam to letíte?
Povězte, že zde trpím bez viny. Maulena. Jak byla krásná. Bílá. Jako měsíc. Bezedné prázdno nade mnou. Závratná hloubka zdola. I bouře zemdlí. Němota však nikdy. Radúzi. Šílím. Smilování. Více nežije. Maulena. Nemohu k tobě. Kéž zemru, Mauleno, než zas odejdeš. Spásu nesu ti a volnost. Neklam mne. Klíč tvých pout nesu. Líbám je. Radúzi, volný si. Teď prchej. A mě nech. Mauleno. Pojď. Povedu tě. Vrátíš se k matce, k otci, domů. Víš, že si na mě někdy vzpomeneš. Dali mi nápoj pro tebe. Tak sladce mluvili, tak sladce, až mě mrazilo.
Do čiše z křišťálu jsem nalila ten nápoj. A křišťál, který falše nezná, se okamžitě rozpukl. Z mých rukou měl si přijmout jed. Prchni radu si, dokud je čas. Bez tebe. Ty chceš, abych s tebou šla. Abych s tebou pila. Než tebe opustit, raději zase chci být přikován k té skále. Pojď, Mahuleno. Nechala hlučnou dvoranu a hosty. Ty jsme přelstila, ty chytrá zmije. Jako když k bledým sochám mluvím. Nebo k mrtvolám. Mahuleno, zachraňme se. Myslíš, že tě pustím? Prchni, duše moje, prchni sám. Zde zmije. Zemři! Což nebojíš se, že tě smete hrom? Mně nepřemůžeš. Ty sama chceš to. Tedy trp. Rádoři! Ne! Měj si to váni se mnou. Mahuleno nůž, jsme ztraceni. Radši bych zemřela. Matko, zlitování, pojď z nás. Kde bereš sílu? V zoufalství? Mahuleno, rychle. Stůj, Mahuleno! Ty ruce tebe chovaly. Z mých prsou sála si svůj život. Nech mě, Raduzi! Mě dojí kamení! Mahuleno, jediné slovo. A pak jdi. Slovo, matko. Kletbu vrhám na tebe. Kletbu strašnou. Kletbu děsivou. Ta půjde za tebou, až tvát tě bude. Štvát až do smrti. Matko, matko. Nebem proklínám tě! Proklínám tě, zemí! O země, ty jsi matkou též! Ty vyslyšíš! Ty slyšet musíš mě! Mou kletbu nepřemůže ani osud! Zadrž! Pojď, Mahuleno! Nemohu! Ať tvoje srdce všechna muka pozná a všechnu úzkost duše tvoje, Mahuleno. Žal buď tvým dechem, žal tvým chlebem, žal tvým živlem jediným. Je láska mocnější než nenávist.
To uvidíš. Má kletba padá na tebe, jak na ní. Jakmile jiná žena tě na tvář políbí, zapomeneš jí svou Mahulenu a znát ji nebudeš, i kdybys na ní neustále hleděl. Jen rána na srdci ti bude krvácet, až rozum se ti zamží zoufalstvím. Ty, matko země, ty se mnou lítostně a slitování, ty nejsi matka, která proklíná. Slyšela jsi kletbu, slyšíš teď můj pláč. Ten starý zámek. Tam jsem se narodil. Vlaštovky ho milují. Tam žije moje matka. Otec můj. A za mnou moje vlast. Ty staré lesy vysoké, s temnými stíny. Nermuť se. My byli tam tak sami. Sami. A když mě objala tvá ramena, tu cítila jsem, že nic mi nehrozí na tom širém světě. Teď všechno nebezpečí minulo. Jsem tu cizinkou. Proč mě zarmucuješ? Pojdem domů. Slyšíš? Domů. Tvůj otec. Tvoje matka. Zdá se mi, že vidím před sebou, jak pláčou štěstím, že tě našli zas. A pak se zasmuší. Kdo je ta cizí dívka a co hledá zde? Mýlíš se. Vždyť milovat tě budou. Vracíš jim syna. A kletbu matky přináší. Ty na mne hledíš jako jasné nebe, ale tak na mne nebudou hledět tví rodiče. Kdyby se stalo to, co říkáš, už bych je nemiloval. Nemluv tak. Zapomeň, co jsem řekla. Pojď, už neváhám. Ne, Mahuleno. Ty nesmíš přijít jako host, jejž nikdo nečekal. Půjdu tam napřed. Vše jim vypovím a pak můj otec, matka, celý dům si přijdou pro tebe. Ne, zůstaň. Bez tebe jak ten kámen jsem slepá, hluchá, němá. Když odejdeš, tu zapomeneš na mne. Tak slabá. Zdá se ti má láska. Buď schovývavý se mnou, Radusi. Co znamená ta hudba?
Proč jsi tak zbledl? To zvuky smutečných sousorem. Tak zní, když velké neštěstí se stalo v městě. Kdokoliv na blízku, ať slyší smutnou zprávu. Žalujte a plačte. Váš dobrý král je mrtev. Váš král je mrtev. Mrtev je váš král. Promluv Raduzi, denně mi žál tě udusí. Můj otec. Můj ubohý otec. Už nikdy slovo neslyšet z těch úst. Matko. Matko. Pojď, Mauleno. Ne, Raduzi. Teď zůstanu, jak chtěl jsi. Teď patříš jí, která tě zrodila. Tvůj obraz je v mé duši. Ten zůstane se mnou. Na kletbu pamatuj. Sama. Bez něho. Jak divně lká a žaluje zde vítr. Snad přijde brzy. A kdyby nepřišel? Jako v té staré písni. Nad si to myslím. Ta jasna udeřil ten hrom. Je mrtev. Slepá slzami. Už nehledám zářivé oko dne. Když světlo duše mojí uhaslo. Nic než popel po mém blahu. Popel smutný. Mrtvý. K ničem. Je souzeno člověku, by zanechal zde vše. I slunce zapadá. Matko! Matko!
Matko, nepoznáváš mě? Dítě. Matko, předrahá. Ne. Ne. Nelíbej mě. Rozumím, drahý Radus. Tam leží otec. Ne. Mýlíš se. Ani slova víc. Proč díváš se, jak ve snách tonoucí? Mluv, dítě. Já nevím sám. Jakoby struna praskla zde v mém srdci. Smutek neznámý a neurčitý. Proč? Pro otce pláčeš? Ano. Jsi tak cizí. Cizí. Ne. Mýlíš se. Snad to byl jen nával horečných myšlenek. Radúzy! Radúzy! Puste mě! Kdo ruší ticho té posvátné hodiny? Radúzy! Usmrcuje. Kdo je ta dívka? Ty se ptáš, Radúzy. Ty že mě neznáš? Já. Tebe znát. A odkud? Mýlíš se. Ty jsi zapomněl na naše loučení.
Při všem, co je ti drahé na světě, při lásce matky tvé, při tomto bytě. Jak se opovažuješ? Královno, jeho se ptej, ať ti odpoví. Kdož ho zachránil? Kdo vyvedl z otroctví? Ptej se ho, ptej! A nehled na mě s opovržením. Můj synu, slyšel jsi? Tedy odpověz. Já nikdy neviděl ji. Neznám ji. A myslím u Boha, že blouzní. To není možné. Raduzi, duše moje přemila. Matko. Ta mlha v hlavě. Zbav mě horečky. Vybledneš smrtelně. Nelíbe jo. Ta duše patří mně. Já pouze líbat smím jej. Pouze já. Vstup ode mne. Neslíchaná nestoudnost. Stráže, odveďte ji. Jen jedno slovo, pohled jediný. Já neznám tě. Však lítost s tebou mám. Zaplašte vzpomínky na výstup šílený a zbožnou myšlenku se nořte. Modlitby. Oh.
to vlastně zemřel mi. Ach, ano. Láska moje. Jak sladký úděl nemyslet a necítit. O, matko země. Dej mi to, co dáváš trávě zde a stromům. Ten mrtvý těžký klid. Měj slitování se mnou. Co je to? Sladký sen mi sedá na víčka. Vše mizí, mizí. Jen ta bolest. Tak to je smrt. A slovo nějaké. Radus. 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 Kralevici. Nevím. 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 Mladosti. Jsi jako zlatý pták, co vzlétl zoře vstříc, křídlem třepotaje. A doletmí se les. Parnavý mrak. Kam brzy dopadneš?
života truchlé taje se ponoříš. A třeba mi ho taje se vlastní obraz tvému ještě zjeví zraku. O, marně po něm sáhneš. Padá do soumraku, jež minulostí sluje. O, mladosti, proč krátká tak tvá vesna, když stesk tak dlouhý po vzbuzení ze sna? Zpěv jeho měl být veselý a podobá se pláči. Vidíš, jak smutný je kralivic? Má touha pne se věčně do dálky. Tam, k tomu domu toužím, kam stín můj padá. A jen ty zvadlé listy padají, jak slzy. Kam odešel? Zas k tomu stromu. Tento pol není jako jiný strom. Jakoby celé jedno oko byl a zíral vroucně. Vše záhadou je. Všechno hádankou. Jakoby toužil napřáhnout své větve až do oken, kde radost divně sní. Dám porazit ten strom. Nepřenáhli se, královno. Radost miluje ten strom. A lid má ho za posvátný. Nenávidím jej. Lid více úcty k tomu dřevu má, než ke mně. A syn můj pro tento pol zapomíná na mne. Slídí jen po jeho stínu, jenž jako temný had se blíží k jeho nohám. Jakási dívka stála v děsné poušti. Vodu mi podávala v dlani. A já ji zardouzil. Hrozné přízraky. Jsem to nespáchal. Či přece? Zadumaný strome plný něj. Však vím, že pouze něhou chvěješ se. Ne strachem, jako lidé. Nohou
leží mi, jak kdysi dávno. Kdybych to sladké jméno mohla vykřiknout, když probudí se, zapomene hned. Jak jiskra v popel padá jméno jeho mně a moje jemu v nepaměť. Jak divně chvěje se ten strom. Růzou mě plní jeho šum. Postra, Davide. Ne, královno. Úsměv mu bloudí kolem úst. Tak plný štěstí. Radusi, hvězdo moje utěšená. Teď všechno vím. O, sladké jméno. Utiš se. Tvou chorou paměť může zahojit moje krev. Slyšíš? Krev. Mahulena. Oh. Krev. Krev. Její. Radůzy. Netrap se. Má hvězdo utěšena. Hvězdo utěšena. To někde slyšel jsem už. Kdy? A kde? Chvěješ se jak list. Ta slova, matko. Prostá jsou. A slyšet mohl jsi je už mnohokrát. Ne. Ne. Moje paměť. Pomoz mi přece. Musím si vzpomenout. To jméno aspoň prozraďte mi. O, vy to víte. Ale trápit chcete mne. Radůzy. Svou krev bych dala, abych tě spasila. Promiň, matko. O krvi mluvila jsi. A o spasení. Ten strom. Chce mojí krev. Ty blouzníš. Pojď odtud, synu můj. Proklínám ten strom. Neproklínej. Mě všude tesklo. Úzko. Jen pod tím stromem cítím úlevu. Jdi. Jdi. A nech mě zde. Bez tebe nepůjdu. Můj žal je jako kámen. Také k zemi tíhne. Má dobrá. Dobrá matko, proč jsi smutná? Ty se ptáš?
Na vše si nyní vzpomínám. Jak se rosa třpitila. A oblak hebký bílý nesl se nebem. Vím, jaký měl tvar. Byl jako ryba. Dlouhá. Dlouhá. A pak mě zajali. Ne. Ještě něco. Zjev světlý. Bílá lilie. Co bylo to? Nech vzpomínek. Ke štítu hory jsem byl přikován. A tam jsem zešílel. Má vlastní duše opouští mě s hrozným smíchem. Teď unikla. Vy všichni mučte mě. Já nechci být. A vy mě držíte a trápíte. Mé srdce umučené, radůzy. Matko, co jsem domluvil? Jsem bídný tvor. Jsem šílený. Utěš se, hvězdo moje utěšená. Teď mluvíš opět jak ten strom. Ten strom. Ten strom. Vím, kdo jej poslal. To runa. Nenávidím, ne? Dnes přišlo poselství. Je mrtva. Zlý duch, jejž poslala nám sem. Ten odstoupí, až porazím ten strom. Kdo na ten strom vysáhl, běda mu. Je dražší mi než život. Nenávidím ho. Chceš ve sporu žít s vlastním dítětem? Ten strom mi bere lásku tvou a úctu. Před tvýma očima skácím. Matko, tak mluvíš ty. Tak tvrdě. Ustup, radůzy. Ať třeba nenávidíš mě, jen když tě uzdravím. Ani krok. Je dítě víc než matka? Před tebou se skláním. Však běda tomu, kdo se přiblíží. Pak tedy běda mě, tvé matce. Ten strom ti saje duši, srdce, mozek. Matko! Oh. Ten vzdech! Jaký to vzdech! Jasné slunce, mluv tam na nebi. Ty mnoho víš, my lidé bloudíme. Můj strom má útěch. Má krev tě zahojila. Můj radůzy. Teď mám to jméno.
láska silnější než nenávist. A milování kletby mocnější. A budou pozdní ještě pokolení si vyprávět o jejich lásce věrné. Radus a Mahuléna.